Dobrý den, pánové, tady mám nové videa ze hry Ludboy lomeno Shakes and Fidget. Dneska se zaměříme na nejčastější otázku, co mi v poslední době chodí. Vidím to i na Facebooku, vidím to pod svým YouTube kanálem na videích. A to je, padají ještě ty kupony na houby do Shake, nebo už vůbec ne? Já si upřímně myslím, že ještě padají, že jich bylo dostatek, ale mám tady 11 000 goldů a rozhodl jsem se natočit na další video z Ludboye, docela bývají úspěšné tady tyto videa. Tak zkusíme natočit video, třeba na nějaké houby padnou a budeme to mít vlastně potvrzeno. Takže jdeme na to, jdeme na loot pack, mám tady 11 000 coinů, takže koupím rovnou takhle 5 packů. Myslím si, že nám ještě nějaké coiny padnou, takže si otevřeme kolem, já nevím, 12 packů. Uvidíme, jestli nám padne nějaký konkrétně pack s houbičkama. Vypadá to, že asi úplně ne. A teď ono záleží, jestli máme štěstí, nebo respektive jestli máme smůlu, anebo jestli náhodou, a já jsem teď zapomněl, jak se označují všechny ty karty, třeba padaj, ale máme jenom smůlu, jak se označí všechny ty karty, tady, počkej, tady, filter, ne, jo, select, já jsem slepoň, takže vyselektím všechny, tak to. Každopádně, tak, už nemám, OK, máme ještě 6000 coinů, pojďme otevřít ještě pár packů, uvidíme, třeba se nám poštěstí, stačilo by 100 hub, aby jsme věděli, že nám padají ještě houbičky, jo, ale samozřejmě budu rád, když napíšete vy do komentářů, jestli houby padají nebo nepadají, můžeme o tom vlastně podiskutovat v komentářích. A nemusí to být rozesete, nám to, píšete to u spoustu videí a zbytečně tím spamujete. Takže můžeme vlastně takhle, díky tady tomuto videu i rozvést konverzaci, jestli vám v poslední době napište ideálně datum a hele, třeba napište třeba datum a 10.9. mi padly nějaký houbičky, takže ještě padají nejspíš. Jo, a my už nemáme coiny, jasně, inventory. A takže vyselektujeme tady tyhle všechny karty. Dáme shred, jasně. A máme 1900, sakeriš. To je hodně blbý. Tak to už si bohužel žádný pack neotevřem, máme 1900, nevadí. Každopádně vám děkuju, že jste na toto video podívali, budu rád za každý like, odběr, komentář. A abych vám odpověděl na tu otázku, jestli padají ještě houby do Shakes and Fidget. Nevím, myslím si, že ano, budu rád, když napíšete do komentářů, jestli vám padly nebo ne, ale prosím, nespamujte tím komentáře ve videích, které třeba s tím nemají smysl. Třeba u videí o CSGO nebo o Minecraftu píšete něco o Shakeovi, nebo jestli padají houby v Ludboyi a tak. Nevím, já nejsem vývojář té hry nebo té webové aplikace, takže netuším, jestli padají nebo nepadají. Myslím si, že ještě padají, že jich je dostatek. Každopádně nevím, budu rád, když mi to spíš potvrdí někdo z vás z komentářů a už se mě na to prosím, neptejte. Každopádně ještě jednou děkuju moc a u nějakého dalšího videa se mějte a čau čau.